Takže zde vás vítám u mého videa na aktualizaci Minecraftu Pocket Edition. Kdo neví, co je Minecraft Pocket Edition, jako kdyby nebyl, ale to je jedno, protože tady dáme tlačítko play a ukážeme si, co je nového. Dáme světlný update a první, co je nové, jsou kyblíčky plus láva plus voda v tom. Překvapivě taky prázdný kyblíček, ale ten je nedůležitý. Sem si vylijeme vodu. Stéká hodně rychle, myslím si, že je rychle než normální Minecraftu. A tady lávu. Ta stéká pomalu, jako normálně. A jsou zde taky spawn eggy. To není žádný angličtinář, neví, co to je, to jsou spawnovací vajíčka, to přesného překladu. A je to třeba creeper ve vajíčku, pokud chcete fakt blbý překlad. Jste vidíte, co to dělá, jsou tady na ovce, pak na prasata. Spawnujou aj malé, aj velké, aj jiné barvy, když jsou to ovce, na prasata. Aj malé, aj velké. Aj velké, aj malé, aj malé, aj velké. A malé kuřata, aj velké kuřata. Aj malé, aj velké. A možná jsou to i slepice, nejenom kuřata. A zabijeme. Proč se tady nechávat žít? Proč jen ta tak krutý osud žít v tomhle světě? No, každopádně je tady ještě jedna nová věc, nebo dvě, ale jedna z nich je cake. A to je cake. Ten nejde v kreativu jíst překvapivě, ale jinak ne, takže Survivor si ho určitě sněste. Z boku jinak už nic nového není. Pokud vidíte, tady si to prohlédněte, nic nového není. A ještě je tady jedna věc, a to je chat. Tady udělám takovou dobrou pravopisnou chybu. Tohle nemyslím. Udatu, fuck. No, to nevadí. To je všechno mimo multiplayeru. Multiplayer je zde nově placený, takže to je na hovno. Zdar.